od prašných ulic, od špinavej zdí, od lidí se zlou tváří mám chuť jít do stín stromů na břeh, který znám, k řece plný ryb, já ve snech víru mám. Je to bašen, která svádí, která nedá spát, myšlenky ti hlavou pádí, večer budou ryby brát. Všem tichým bláznům, co jsou jako já, chci jen říct, že rybí svět to místo má. Věc rybího žití má v sobě. Dobrý. Tak tě vítám tady a pojď, dáme pivo. Tak šup. To je skoro nemožný. Podržíš si to? Majte prý. Pokud jsme, a pod rukavice nechce. No, když ona rohlí. Řekne čau. Tam nevidím. Tam vzadu. Ribička je malá, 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 ribička je malá
Já jsem si je, je, jak, jak se já bych tě nechtěl, já to zajím co jiného. Co je? Co to je? Má malikatej problém, ten se musí tahat furt. Tak mi říká, teto, neboj se, já tam pro ní zajdu. Říkám, tak jim jdem na břeh. Nebo já ji zachráním, když tak. Ahoj. Krmení pro štíky. Už je unesou. Pozor, pozor. Stačí, my už nemůžem. Koho tam koupou? Signal.
světa něco má a není ráno, když se ráno domů vrací vám na zdraví přichod. Přátelé, napijem se veselé. Tam je lahočka, tam je lahočka.